Dnes se zaměříme na to, co je vlastně regresní porucha u Downova syndromu. Budeme hovořit o příznacích, diagnostice a kritériích a také o některých terapiích. Zde vidíte mé jméno, vidíte, že pracuji v dětské nemocnici v Los Angeles, což je součást KECOVY lékařské fakulty při Univerzitě Jižní Kalifornie. Budeme mít dvě části. První část se bude zabývat tím, co to vlastně je ta regresní porucha, co o něm víme a jak to diagnostikujeme. A pak v druhé části budeme hovořit o klinických studiích, které probíhají v USA a budu hovořit o tom, že to probíhá docela dobře a možná se to odrazí brzy i v Evropě. Takže v prvé části, co to vlastně ta regresní porucha u Downova syndromu je? Regrese může označovat v podstatě cokoliv, ale definuje se jako ztráta dříve nabitých vývojových dovedností jednotlivce. Rozsah činností může zahrnovat například všední každodenní činnosti, jako například toaleta, oblečení, to schopnost se obleknout, schopnost dorozumívat se slovy, ale také motorická funkce, schopnost běhat, chodit nebo šplhat. A dnes se zaměříme na to, že pokud máte regresní poruchu, tak to ovlivňuje také vaše sociální interakce. Klíčem je, že regresi může způsobit celá řada různých věcí a to je jeden z důležitých konceptů, které musíme mít na paměti, když o regresi hovoříme. Často se mě lidé ptají, zda je regrese u lidí s Downovým syndromem běžná. A krátká odpověď je, že nevíme. Častokrát se diagnostikuje a zaměňuje s autismem s pozdním nástupem nebo s častým nástupem Alzheimerovy choroby. Takže nevíme přesně, kolik pacientů tím trpí. Myslíme si, že je to poměrně vzácné onemocnění, že tím trpí méně než 5% osob s Downovým syndromem, ale víme, že když touto poruchou někdo trpí, tak to ovlivňuje všechny v okolí a zpravidla se to objevuje u osob, kterým je více než 10 a méně než 30 let. Takže jaké jsou příčiny regrese? Na začátku se myslelo, že se jedná o psychiatrický problém a postupně se ukázalo, že může být několik příčin. Regrese pouze popisuje to, co se děje, ale nepopisuje příčinu. Takže zásadní je načasování. Tyto symptomy mohou nastoupit velmi rychle, během dnů, týdnů, dokonce měsíců. A od normálního fungování se posunete k úplně jiné fázi. Ale pak můžete mít také chronické poruchy, a pak to vypadá podobně jako Alzheimerova choroba nebo autismus, kdy vlastně ke změně dochází velmi postupně. Tady chci ukázat komplexnost toho, co ta regresní porucha u Downova syndromu může znamenat a čím může být způsobena. Může sebou nést nemoce, stres, bolest, souvisí to s nutričními otázkami, s psychiatrickým stavem, s neurologickým stavem a tak dále. Jaká je historie regrese? První případy známe už z roku 1946, říkalo se tomu katatonická regrese. A v literatuře se o tom psalo zhruba před 50 lety, kdy literatura popisuje případy, kdy osoby s Downovým syndromem začaly trpět katatonií, stuhlostí svalů. A stále více se tato porucha objevuje kolem roku 2000 a za posledních několik let se to ještě znásobilo. Takže jaké jsou příznaky regrese? Rozdělil jsem je do několika kategorií, vidíte tři. První jsou změny v mentálním stavu a změny v chování. To může znamenat disorientaci, zmatenost,
lidé se ztrácí tam, kde by se dříve nestráceli. Nevhodný smích nebo smích, když není nic, čemu by se člověk měl zasmát. Život ve vlastním světě, jako kdyby ten člověk se podíval z okna a byl úplně ztracený. A zároveň vidíme také, že tyto osoby méně anebo více vědí a k tomu se připojuje úbytek nebo přibývání na váze. Dále máme kognitivní zhoršení, apatie, nedostatek zájmu a neochota zapojovat se do některých každodenních činností. Avolice, to znamená, že tyto osoby vlastně nechtějí vstupovat do žádných aktivit. A vidíme také zhoršení paměti a schopnosti si vybavovat věci. Řada osob trpí nespavostí a dysregulací cirkadiálního rytmu. To znamená, že tyto osoby nejsou schopny spát, anebo naopak spí více než 16 hodin denně. Zároveň mohou být příznaky v oblasti vývojové regrese. To znamená, že tyto osoby ztrácí oční kontakt, jednají stereotypně nebo mají repetitivní pohyby. Podobně mohou ztratit určité dříve nabité schopnosti. Dále můžeme vidět změny v obličeji, vidíme fokální neurologické deficity a další. A stejně tak tady vidíme poruchu hybnosti, katatonii nebo strnulost svalů, bradykinézii, pomalé pohyby a neopak tyto osoby mohou jakoby zamrznout na místě. Mimo to vidíme také poruchy chůze a neschopnost normálně chodit. A nakonec vidíme, že dochází k jazykovému deficitu. To znamená, že často tyto osoby přestanou mluvit, začnou užívat třeba jenom jedno slovo, nebo je začnou šeptat a podobně. Velmi často u mladých mužů se setkáváme také s dalšími poruchami, jako je úzkost, halucinace, bludy, derealizace, depersonalizace, obsesivní, kompulzivní tendence. A u mužů se setkáváme také s agresí. Ukážu vám některá videa. Toto napsali lidé, kteří se snažili komunikovat, co se děje. Nalevo vidíte, že tento člověk napsal volejte 911, to znamená volejte záchranku. A napravo vidíte, jak se někdo snažil psát velmi, velmi pečlivě a výmluvně. Ale vidíte, že se snaží psát také o Ježíši a to bez ohledu na to, že předtím nebyla věřící. Toto je příklad katatonie. Tento člověk sedí v nepohodlné pozici a on v ní se trvává, pokud s ním zase nepohnete. Tohle je další příklad katatonie, kdy vlastně dojde ke strnutí svalů. Tento mladý muž zhubnul 45 liber od doby, kdy se u něho příznaky projevily. Můžete se otočit, vrátíme se za tatínkem a za maminkou. Musíte mě trošku vzít za ruku. Vidíme, že dochází také k dermatologickým změnám. Dochází k ichtyóze, která se rozvíjí na svrchní straně ruky. Takže jak to dneska vnímáme? Domníváme se, že tato porocha může být způsobena nejrůznějšími příčinami, a to každou jednotlivě zvlášť, anebo vícero najednou. Je proto nezbytné provést důkladné vyšetření, aby se ukázalo, co je skutečnou příčinou regresní poruchy. A aktuálně je regrese určována na základě vylučování ostatních příčin a možností.
Takže jakým způsobem provádíme diagnózu? První věc je, že uděláme krevní obraz. Ten nám pomůže vyloučit metabolické, gastrointestinální, nutriční, infekční a nebo zánětlivé poruchy, které mohou napodypovat symptomy regrese. Dále magnetická rezonance. Ta nám umožňuje určit, zda dochází ke strukturální změně, například v anatomii mozku. Například někdy ty příznaky může způsobovat mrtvice. Dále EEG, to se používá jako neinvazivní vyšetření pro zjištění různých záchvatů a nakonec máme možnost lumbární punkce. Tomu se říká spinální tep. A příčinou, proč to děláme, je, že mozek chrání bariéra a pokaždé, když chytíte virus, například meningitidu, tak se tato bariéra snaží všechno zachytit a mozek uchránit. A my se musíme dostat za tu bariéru, abychom mohli získat vzorek a abychom zjistili, zda není nějaká jiná příčina, která vyvolává symptomy. Když se díváme na magnetickou rezonanci, tak když vidíte ty tmavé části, tak tam dochází k časné mineralizaci a toto jsou části mozku, které kontrolují pohyb. Takže my se domníváme, že právě zde vidíme příčinu katatonie. Mimo to, když vidíme tento nález, tak často u těchto osob je daleko vyšší šance, 9x vyšší šance, že budou reagovat na imunoterapii. Dále zde tady máme nové neurozobrazovací techniky jako FDG a PET. Takže když se podíváte na tyto obrázky, tak na jedné straně je to člověk s Alzheimerovou chorobou a na druhou právě s tou regresivní poruchou. Když zjistíte příčinu regrese u osoby s Downovým syndromem, je to nesmírně důležité pro zahájení terapie. Pokud dojdete k závěru, že vašemu milovanému se právě toto děje, je nejlepší vypravit se za lékařem, který vás odešle ke specialistovi, který stanoví diagnózu. To lze provést u neurologa, u psychiatra, ale také u centra léčby Downova syndromu. Každopádně je potřeba o této otázce komunikovat. Pokud terapie nefunguje nebo máte jenom částečné výsledky, tak je potřeba zeptat se lékaře, proč tomu tak je a zda není třeba udělat další test. Ve Spojených státech se setkáváme často s pacienty, kteří trpí s celou řadou dalších problémů a je potřeba tyto problémy léčit. Ale jako lékařská komunita se stále učíme a je potřeba, abychom vytvořili léčebné plány, pracovat v rámci týmu. To je nejlepší způsob, jak optimalizovat celou péči. Když se podíváme na zobrazování, chtěl jsem vám tady ukázat, že osoby s Downovým syndromem mají predispozici k určitým problémům. A když se podíváte na obrázky ABC, tak tady vidíte několik různých problémů. A když to porovnáte se slajdem, kterým jsem vám ukazoval, tak vidíte, že v mozku je velice podobný otisk a často tedy váháme, zda některé potíže nejsou právě s regresní poruchou spojeny. Takže si klademe otázku, jakou roli hrají stresory. Pravda je, že stres často bývá s regresní poruchou spojován, ale nedá se přímo říci, že je přímou příčinou. Takže jakkoliv se stres považuje za jednu z možných příčin, tak nemusí to tomu tak vždycky být. Takže otázka potom je, zda existuje na regresi léčba. A krátká odpověď je, že na regresi jediná léčba neexistuje. Musíme najít ten nejpravděpodobnější, to nejpravděpodobnější vysvětlení a zjistit tu nejpravděpodobnější příčinu. Zde
vidíme, že existují také další možnosti. Takže často se snažíme použít různé terapie, které fungují i na jiná onemocnění. Možnosti terapie jsou různé, například antidepresiva a ty mohou pomoci zrychlit pohyb a také produkci řeči. Osoby, které jsou aktivní nebo trpí nespavostí, mohou používat také antipsychotika. Často se používá ve Spojených státech také elektrokonvulzivní terapie. Je to kontroverzní terapie, ale zdá se být poměrně efektivní, vyléčí přibližně 70% pacientů, kteří trpí regresní poruchou. Potom máme léčbu typu benzodiazepin. A to působí na katatonii. A dále také imunoterapie, která působí na celý imunitní systém. Když se podíváme na osoby, které mají různé typy vyšetření, tak vidíme, že imunoterapie funguje velmi dobře. Čtyřikrát vyšší šance, že budou tyto osoby reagovat pozitivně na terapii. A dále také MG, tady vidíte. A mimo to, tady ještě používáme intravenózní imunoglobulin. Ten pomáhá vlastně zreluxovat celý systém a je to velmi efektivní léčba. Zjistili jsme, že léčba má pozitivní efekt, ale nevěděli jsme, jak dlouho je léčit. A proto jsme naplánovali léčbu po dobu 9 až 12 měsíců. A když terapie skončila, tak 47% pacientů mohlo terapii ukončit, aniž by se symptomy vrátily. U 43% se symptomy vrátily. Tady vidíme odpověď různých pacientů v rámci různých terapií. Takže vidíte tu nejrůznější schémata a hodnotící skóre, které se týká například chůze. Vidíte, že u pacientů, kteří měli relaps, jsme se vraceli často až ke 4. Zjistili jsme také, že osoby, které měly relaps, měly neurodiagnostické abnormality, které se projevily na EEG, magnetické rezonanci a při lumbární funkce. Když jsme začali ukončovat ty terapie, tak zhruba do 5 týdnů se v některých případech symptomy vrátily. U osob, které zaznamenaly abnormální jev v oblasti neurodiagnostiky, byla 8x vyšší pravděpodobnost relapsu v případě, že došlo k přerušení léčby intravenozním imunoglobulinem. Takže jaké jsou nezamýšlené benefity? U 34 osob, které trpěly ekzémem, psoriázou, vitiligem a tak dále, 88% říkalo, že došlo ke zlepšení jejich dermatologického onemocnění. Například tady vidíme holčičku, které v rámci terapie dorostly vlasy. Takže nejenom, že došlo ke zlepšení z hlediska té regresní poruchy, ale dokonce jí začaly růst také vlásky. Řadě pacientů se vede lépe, to nás těší, ale mimo to jsme identifikovali potřebu klinických studií, abychom pochopili, jak dále zlepšovat jejich stav. Rád bych vám chtěl ukázat video jedné naší pacientky. Toto je obrázek, jak vypadala před regresí, v rámci regrese a po léčbě s využitím intravenozního imunoglobulinu.
Běž pryč. Regrese 14 až 20 let. Are you ready for the rest of your smoothie? Huh? Chceš si dát smoothie? Are you? Ano? Friday. Happy Friday. Hezký pátek. It's okay. A poslední pokrok. Musíš se uklidnit. Cítím se spocená. Spocená. Musím si dát sprchu. Jak vidíte, tak ta pacientka nedokázala mluvit. A to asi 2 roky a imunoterapie měla fantastický úspěch. Teď budu krátce mluvit o klinických studiích ve Spojených státech na téma regresní poruchy u Downova syndromu a doufáme, že se tyto studie přenesou také do Evropy a že to nabídne možnosti pro rodiny osob s Downovým syndromem. Tuto studii provádí dětská klinika v Los Angeles, kde já pracuji a také spolupracujeme se nemocnicí v Kolorádu. A snažíme se definovat bezpečnostní profil, dále porovnávat účinnost a dále porovnávat jednotlivé mechanismy fungování. My jsme ve fázi 2, takže víme, že ta imunoterapie funguje a teď se zaměříme na bezpečnost a účinnost u lidí. Máme 3 různé terapie. První je lorazepam, to je na katatonii, dále IVIG, to je velmi efektivní, a potom tofacitinib, což je inhibitor Janusovy kináze a my věříme, že se s tím bude dařit léčit také regresní porucha. Jedná se o otevřenou studii, to znamená, že víte, co dostáváte, jaký přípravek. Využívají se 3 typy přípravků. Takže lorazepam funguje na katatonii a IVIG funguje také na celou řadu různých problémů a tofacitinib je schválen pro léčbu revmatoidní artritidy, psoriatrické artritidy a tak dále. Tady vidíte různé možné vedlejší účinky u jednotlivých typů léčby. Takže všechny tyto přípravky byly prokázány jako bezpečné a efektivní při léčbě lidí trpících regresní poruchou u Downova syndromu. A my se chceme zaměřit také na to, co regresní poruchu způsobuje a komu tyto přípravky nejvíce pomohou. Zaměřujeme se na pacienty ve věku 8 až 30 let, 12 týdnů terapie na jednom přípravku, celkem se účastní 60 osob. A primárním cílem je bezpečnost a sekundárně a terciálně se díváme na zlepšení, pokud se jedná o jednotlivé příznaky. Tady máme typický design studie, takže každé 2 týdny přichází pacient do laboratoře a sledujeme, jak si jednotliví pacienti v průběhu jednotlivých období vedou. Vždycky se ptáme, proč tyto přípravky porovnávat. Takže my chceme vědět, co se vlastně děje. Lorazepam ten vůbec nefunguje na imunitní systém.
Takže chceme zjistit, jestli je rozdíl v imunitní a neimunitní terapii. A mimo to chceme ještě personalizovat více a individualizovat jednotlivé typy léčby. K tomu využíváme různé zobrazovací metody, které doplňují tu léčbu. Takže nabíráme další pracovníky. Na konci jsem uvedl e-maily. Vím, že bydlíte daleko, ale pokud byste se jakkoliv chtěli účastnit nebo komunikovat, tak budeme rádi, když nás oslovíte a věříme, že v blízké budoucnosti se tyto studie přenesou také do Evropy. Jsme velmi rádi, že se nám daří nacházet cesty, jak doufejme, budeme moci tuto regresní poruchu léčit. Děkuji vám za vaše pozvání. Tady vidíte několik organizací ve Spojených státech, které podporují tyto naše klinické studie. A budu moc rád, když budu moci zodpovědět nějaké vaše dotazy, pokud se jedná o regresní poruchu, Raynaud syndromu a podobně. Děkujeme, pane doktore, za velmi komplexní informace, které jste nám přednesl. V průběhu prezentace jsme měli několik dotazů a možná, že je také vidíte v rámci chatu nebo Q&A. A možná, že začneme tím, že to přečteme ostatním, a tak, aby i ostatní věděli. Takže první dotaz od Sophie Mullen. Máme informace nebo statistiku u osob starších 30 let, které trpí regresní poruchou? To je výborná otázka. Moc informací nemáme a myslím, že výzvou je, že se jedná často o diagnozu, která se potenciálně zaměňuje s Alzheimerovou chorobou, takže je problém říci, zda se jedná o regresi či ne. Ale snažíme se zaměřovat také na pacienty mezi 30 a 40 a také mladší. Ale v tuto chvíli nemáme dobré údaje, snažíme se je získat. Děkuji. Další dotaz. Mohou být záchvaty příznakem regrese? Mohou, ale stává se to zřídka. Takže když vidíme záchvat, tak já jako neurolog si říkám, není to epilepsie, protože ty symptomy často jakoby napodobují regresy. Ale tak u 5% pacientů to skutečně tak může být. Děkuji. Jacqueline London se ptá, zda existuje studie o neurotransmiterech a hodnocení těchto neurotransmiterů u pacientů. Tak to je fantastická otázka. Ty neurotransmitery se těžko identifikují. Zatím jsme se touto cestou nevydali, ale existují určité neurotransmitery, které vypadají, že indikují některé symptomy. Takže my se vydáváme tímto směrem. Snad budu mít brzy informace, ale aktuálně dobré údaje nemám. Myslím, že se zájmem budeme sledovat vaše výsledky, které pro nás připravíte. Informace o různých záležitostech. Dobře, další dotaz nebo komentář od Jen Hill. Moje sestra začala vykazovat některé z těchto symptomů po 20 a teď je 45. Je pozdě se tím zabývat. Je často nebo prakticky pořád ve svém vlastním světě v bludech. To je dobrá otázka. My identifikujeme anomálie, když to trvá méně než 3 roky od vypuknutí. Ale máme pacienty, kteří měli symptomy více než 10 let a pořád se nám podařilo
objevit tu příčinu a měli jsme částečné úspěchy s terapií. Netvrdím, že se nám podaří vrátit pacienty do normálu, ale vždy je dobré se tím zabývat. Doporučuji to. Děkuji. Tady máme otázku od Elvin Nielsen. Existují pozorování, které podporují změnu onemocnění, a to čas od času, a pak se to vrátí zpátky? To je dobrá otázka. Jako u řady autoimunitních onemocnění vidíme, že příznaky oscilují v čase. Zpravidla 20 až 30 % našich pacientů vykazuje v průběhu času změnu, ale máme také takové, kteří mají ty stejné příznaky ve stejné míře pořád. Takže někdy se jeví, že se jedná o zánětlivé onemocnění, ale je třeba to zkoumat. Je imunoterapie nebezpečná pro štítnou žlázu? Dobrá otázka. IVIG není nebezpečné, naopak se používá pro léčbu štítné žlázy. Pokud se jedná o tefacitinib, tak tam si nejsme jistí. OK, thank you. Děkuji. Elvin Nielsen se ptá, v důsledku neschválení lorazepamu a dalších přípravků v naší zemi, bylo by vhodné zkusit bipropion? Bipropion je antidepresivum, potenciálně může pomoci. Měli jsme jenom pár pacientů, kteří tuto terapii používali v USA. Moc se to nepoužívá. Stojí to za zkušení, ale je potřeba se poradit s neurologem co do rizik a benefitů. Takže například někdy vám to může pomoci omezit záchvaty, ale pokud máte anamnézu, ve které se záchvaty vyskytují, a bylo to způsobeno tímto lékem, tak samozřejmě ho nebudete používat. Další dotaz. Funguje lorazepam lépe než klorazepam? Myslím, že lorazepam se daleko více používá, ale hypoteticky si myslím, že by to mělo být zaměnitelné. Často používáme vyšší dávky lorazepamu a chlorazepamu, a když máte katatonii bez Downova syndromu, tak je to časté. Další dotaz nebo komentář. Vy jste mluvil o terapii a ona říká, tyto terapie nejsou úplně bezpečné, protože mají celou řadu vedlejších účinků. My jsme IVIG využívali pro léčbu přes u 200 pacientů zhruba a vedlejší účinky zaznamenali u jednoho. Prostě obecně to pacienti tolerují velmi dobře. Pokud se jedná o tefacitinib, tak tam si nejsme jistí, proto probíhají ty klinické studie, protože nemá smysl používat nebezpečnou terapii, která způsobí poškození bez ohledu na to, že například zmírní regresní poruchu. Amy, existuje typický časový rámec, kdybychom měli očekávat vlastně zotavení při využívání IVIG? Zhruba 10% pacientů vidíme zlepšení okamžitě do pár týdnů. Většina pacientů zaznamená zlepšení do 3 měsíců. A pak máme 20 až 25% pacientů, kde to chce více času. 6 až 7 měsíců. A pokud, respektive 6 až 7 infuzí. A pokud do této doby nevidí zlepšení, tak potom od té terapie ustupujeme. Děkuji. Psychoterapie pomáhá pro Downův syndrom. No, my vidíme, že
pacienti, kteří trpí silnou regresi, se mohou zapojit do psychoterapie. Určitě to neuškodí, ale u řady našich pacientů to nelze, protože oni ani nemluví. Takže v tom případě to nedává smysl. Děkuji. Znáte nějaké lékaře v Evropě, kteří mají informace o regresi a je možné, aby Evropská klinika s vámi spolupracovala na studii? Ano, my jsme kontaktovali několik evropských kolegů. Neexistuje zatím jenom jedno středisko, které by se zabývalo výhradně touto diagnózou, ale vždy velmi rád hovořím s místními lékaři, i když to někdy je zdlouhavé, protože my se chceme opravdu dozvědět co nejvíce a jakákoliv informace je vítaná. Děkuji. Děkujeme za vaše informace. Co prevence regresní poruchy u Downova syndromu? Například cílená nutriční intervence. Doposud jsme nenašli nic, co by vlastně předcházelo regresivní poruše a obecně se nutriční intervence nedoporučují. Nemyslím si, že to nějak zásadně pomáhá, ale říkáme našim pacientům, že pokud si myslím, že jim to pomáhá, tak ať to dělají, ale pokud nevidíte zlepšení, dramatickou změnu v chování, tak možná nemá smysl v té terapii pokračovat, protože je to velice drahé a vlastně to zbytečně zatěžuje pacienta. Děkuji. Sara se ptá, pokud krevní obraz nevykazuje abnormality a nedošlo k detekci zánětu prostřednictvím testů, tak co by mohla být pravděpodobná příčina? Karo, to je skutečně těžká otázka. Vy se ptáte přímo na vaši dceru, ale pokud terapie na regresi, nefunguje, pak možná je potřeba zaměřit se znovu na diagnostiku, protože pokud má negativní krevní obraz, tak je otázka, jestli se nejedná o něco jiného. We have one German and potom jeden dotaz z Německa. Nám pomohou tlumočníci. Takže já se posunu do Nizozemska a vrátím se k otázce z Německa. Naše dcera strašně zhubla. Zemřel někdo na tuto poruchu? Viděli jsme hodně pacientů, kteří skutečně hodně zhubli, ale pokud víme, nikdo z nich nezemřel, ale nemohu to říct s jistotou, protože my můžeme hovořit jenom o těch, které jsme viděli za posledních pár let. Víme, že někteří pacienti prostě nejsou schopni jíst tak jako v minulosti. Doufám, že vaší dceři se bude dařit lépe, protože pravdou je, že velmi často ti pacienti zhubnou 30, 40, 50 liber. Děkuji. Teď máme překlad z němčiny. Znáte nějaký potravinový doplněk TNI, který se používá v rámci studie. Jak už jsem říkal, TNI je cílená nutriční intervence a my obecně nemáme dojem, že by to pomáhalo, ale pokud si někdo myslí, že to pomáhá, tak ať to používá. Nemáme data ani studie. Pravidlo je, že když jste v rámci naší studie, tak nemůžete změnit terapii. Kerry píše, rozumím, že se zaměřujete na neuroimunologii. Jak rozhodnete, kdy využívat ECT nebo IVIG,
zejména u někoho, kdo měl regresi 18 let? Výborná otázka. My to aktuálně děláme tak, že se díváme na testy. Když je abnormální magnetická rezonance, vidíme abnormality u mozkomíšního moku a tak dále, tak si řekneme, možná je preferovaná imunoterapie naproti ECT. ECT často použijeme, když nemáme tyto abnormality. Pokud je magnetická rezonance abnormální, pak je 9násobná šance dobré odpovědi na imunoterapii. ECT a IVIG se zdají být jako nejúspěšnější terapie na tuto poruchu, ale každá z nich má celou řadu vedlejších účinků, takže moje otázka je, co zlepšíme a co vlastně může vzniknout jako vedlejší účinek. Nicméně ECT je nesmírně efektivní. Děkuji. Pokud se jedná o regresi, jste regresi v souvislosti s nízkou nebo sníženou funkcí štítné žlázy? Ne, to nemá nic do činění se štítnou žlázou. My v rámci testů kontrolujeme štítnou žlázu a někdy samozřejmě upravujeme léčbu štítné žlázy, abychom měli jistotu, že to je zalečené, než se pustíme do další terapie. Lorraine má dotaz. Můj syn byl diagnostikován loni s ADHD a má opoziční porohu a bere Ritalin. Je mu 10 let. Tady opravdu nevím, jak pomoci. Ano. Pokud, myslím si, že k této otázce se nemohu vyjádřit, protože já se skutečně zaměřuji na regresi. Jacqueline se ptá, zda existují nějaké perspektivy, jak získat studie IPS od těchto pacientů na začátku a později, abychom pochopili lépe molekulární poruchy. Ano, my děláme vždy lumbární punkci před terapií, ale je vždycky těžké udělat tu lumbární punkci po té terapii. Takže máme jenom malý počet vzorků a to je skutečná výzva, protože u klinického výzkumu musíme vždycky brát v potaz benefity pro pacienta a pak tu samotnou studii a co potřebujeme pro ní. Takže skutečně lidé nemají kolikrát chuť nechat si udělat druhou lumbární punkci. Tak. Pokračujte, jsou nějaké studie, tady nerozumíme dotazu, nevidíme totiž začátek dotazu, tak se omlouváme. Existují studie, které by mohly trpět regresi v budoucnosti? Prosím vás, napište to nějak přesněji, tu otázku, abychom to mohli pochopit. Kerry se ptá, zda se budete účastnit v Orlandu v červenci konference DSMIG nebo NDSC. Ano, budu na konferenci v Orlandu. Dále zde. Again, or maybe something new in the meantime. Okay, again, it's a little bit something what is the problem of the families and... Tady máme dotaz, který se týká osobní situace. Myslím, že tady asi nemůžeme pomoci. Někdo tady píše, mám problém se... můj syn má kožní problémy, pokusili jsme se již několik let
zkoušet různé, různé léky a krémy, které nepomáhají. Je červený a bolí ho kolem očí. A můžete navrhnout nějaké krémy na léčbu ekzému. Omlouvám se, ale na toto skutečně nedokážu odpovědět. Možná je potřeba obrátit se na nějaké lékaře nebo asociace v rámci vlastní země. Tady máme další. Profesor Albertini Itálie, z Itálie radil, že se nemá používat benzodiazepín. Nevím, kdo je profesor Albertini, ale my máme s benzodiazepinem velké úspěchy. Myslím, že je to asi druhá nejúčinnější terapie vedle IVIG. Lorraine, nevíme, co je začátek vašeho dotazu, takže prosíme, napište začátek. Jinak se domnívám, že jsme odpověděli všechny dotazy, které byly. Doufám, že všichni, kteří poslouchali, jsou spokojení. Pokud někdo má další dotazy, tak nám prosím napište. Ještě nám zbývá pár minut a v mezičase bych velmi ráda poděkovala znovu panu doktoru Santorovi. Bylo nám velkým potěšením vyslechnout si informace o tom, co se svým týmem děláte a jak vše pokračuje. Těšíme se na další informace a rady v budoucnosti, protože pro nás jako rodiče je skutečně důležité vědět, jakým způsobem můžeme pomoct našim dětem. A když vidíme prezentace vašeho typu, tak nám to strašně pomáhá. Je tu dotaz na nahrávku. Ano, nahrávka existuje, brzy skončí. Až skončí tento webinář, můžete ji najít přímo na Facebooku, bude to také na YouTubeovém kanálu a také budou všechny jazykové verze dostupné během nadcházejících 10-15 dnů na YouTube. Děkuji vám za vaši dnešní účast. Vážený pane doktore, chtěl byste ještě něco dodat pro nás jako rodiče a osoby pečující o pacienty s Downovým syndromem. Já vám moc děkuji za vaše pozvání, je to pro mě obrovská čest a myslím, že pokud máte podezření, že vaše dítě vykazuje jakýkoliv z těchto symptomů, je důležité vydat se za vaším lékařem, nechat se někam odeslat a podobně. Pokud máte dotazy, tak neváhejte, zašlete nám e-mail. E-mail je dsresearch@uscla.usla a já vám napíšu, ten e-mail přijde buď to mně, nebo sestřičce, nebo někomu z našeho oddělení a velmi rád vám na vaše dotazy odpovím. Děkuji vám, děkuji všem, kteří psali své dotazy, ale i těm, kdo se nezeptali. Pokud chcete panu doktorovi napsat, podívejte se na přesnou adresu na Facebooku, protože adresa byla vyslovena velmi rychle, takže podívejte se na psanou podobu. Děkuji všem za vaši účast. Loučím se v rámci tohoto vysílání. Těšíme se na další webináře. Pravděpodobně se další uskuteční na podzim a teď v červnu, červenci a srpnu budou mít mnozí prázdniny a proto asi nebudeme schopni zajistit další webináře, ale přejeme vše dobré a pracujte, cvičte se svými dětmi a znovu opakuji to, co jsme už říkali. Podívejte se na naše kanály na YouTube. Všem vám děkuji. Děkuji panu doktoru Santorovi a přeji mu krásný den. A nám v Evropě přeji hezký večer a těším se, že se zase uslyšíme při jiné příležitosti.